Kamarádím s poldou tak se jmenovala soutěž určená dětem, které na toto téma mohly vytvářet různé výtvarné práce nebo psát různé příběhy. Byly vyhlášeny kategorie výtvarná, literární, dramatická a výpočetní technika. Do soutěže se zapojilo 19 škol z okresu v Setín, přišlo asi 260 různých dětských děl. Jedním z propagátorů soutěži byla také spisovatelka Lucie Seifertová, která děti při vyhlašování učila vyrábět leporelo. Nejdřív jim vysvětlím, co všechno obnáší dělat práci spisovatele, výtvarníka, jaké to je vydávat knížky. A naučíme tedy psát knížky, malovat knížky, vydávat knížko, všechno během hodiny. Ceny byly ve všech kategoriích udělovány v několika věkových skupinách. Celkově bylo oceněno 24 nejlepších prací. Jména vítězů najdou zájemci na webových stránkách Policie České republiky. Nás ale také zajímalo, co se se všemi pracemi bude dít dál. Ani jednu tu práci mi nevyhodíme, určitě ne, tak, protože se nám všechny líbí a bylo opravdu velice složité z toho vybrat ty vítěze, tak všechny práce, které se dostaly na policii, tak tyto využijeme na výzdobu všech obvodních oddělení v rámci okresu v Setín, tak, aby jsme ty vstupní prostory zpříjemnili právě těmi dětskými výtvory.